Pek, Blecha cestovatelka v Benátkách. Pek přijíždí do Benátek v batohu turisty. Konečně jsem v Benátkách. Půjdu na kávu. Před obědem bych chtěl vidět náměstí svatého Marka a baziliku. Kam bys chtěl jít ty? Nevím. Chtěl bych vidět nějaké uličky a divadlo La Finesse. Také bych chtěl vidět všechny ty věci. Most Rialto, plný klenotníků, ale všechno je příliš drahé, nemůžu si nic koupit. Hele, most vzdechu, museli přes něj přicházet vězni, proto ten název. Ups, banánová slupka, klouže, pomoc. Chytni se mého ocasu. Vítej, seznam se s mými přáteli. Přijíždí na most ostrov Bura. Mám rád barevné domy v této malé vesnici. Tenhle ostrov je známý díky svým výšivkám. Murano se proslavil díky místním sklářům. Pojď navštívit sklářské muzeum. Překrásné objekty, vázy, lustry a... Podívej se na tam hrňavá skleněná zvířata. Není to skvělé? Opatrně s tou láhví. Musím si pospíšit. Letadlo do Lyonu odlétá za 3 hodiny. Ale ne, sakra, co se mnou teď bude?